Ježíše odvedli k veleknězi, který ihned zvolal nejvyšší židovskou radu. Petr se opatrně vydal za nimi a tak se dostal až na nádvoří veleknězova paláce. Posadil se k ohni strážců a hřál se s nimi. Mezitím velekněz a jeho poradní sbor marně hledali člověka, který by dosvědčil, že Ježíš spáchal nějaký hrdelní zločin. Měli dost falešných svědků, ale jejich výpovědi si příliš odporovaly. Několik se jich shodlo na Ježíšově výroku: zbořím tento chrám postavený rukama. Za 3 dny pak postavím jiný a nebude k tomu třeba lidských rukou. Ale ani tato svědectví nebyla jednotná. Velekněz se ujal slova a zeptal se Ježíše: jak vyvrátíš tato obvinění? Ježíš však mlčel a nijak se nehájil. Jsi Kristus, Boží syn? Dotíral velekněz. Ano, jsem, potvrdil Ježíš. Uvidíte mne, jak sedím po Boží pravici a jak se vracím na zem z nebeských oblaků. Teď velekněz roztrhl svoje vnější roucho na znamení pobouření a vykřikl: nač ještě svědky? Sami jste slyšeli, jak se rouhá. Co si zaslouží? Jednohlasně ho odsoudili k smrti. Někteří se vrhli dopředu, plivali na Ježíše, pak mu zavázali oči, políčkovali ho a křičeli: hádej, kdo to byl, ty proroku? A také strážci ho začali bít obušky. Mezitím jedna z veleknězových služek uviděla Petra u ohně, prohlédla si ho a řekla: ty jsi také jeden z těch, co chodil s tím nazareckým Ježíšem. Nechápu, o čem mluvíš, zapíral. Vykradl se z nádvoří a tehdy poprvé zakokrhal kohout. Služka ho za chvíli opět zahlédla a začala vykládat okolo stojícím. Je to jeden z jeho přívrženců. Petr to však znovu popřel. Kdo si se na něj osopil? Určitě k ním patříš, máš taky galilejský přízvuk. Tu se Petr začal dušovat a přísahal: neznám vůbec toho člověka, o kterém mluvíte. A právě tehdy zakokrhal kohout po druhé. To připomnělo Petrovi Ježíšova slova, že ho 3x zapře, než kohout 2x zakokrhá. Vyběhl ven a propukl v pláč. Brzy ráno velekněží s nejvyšší židovskou radou vynesli nad Ježíšem rozsudek smrti a poslali ho v poutech k římskému místodržiteli Pilátovi. Tak ty jsi ten král Židů? Ušklíbil se Pilát. Jak říkáš? Odpověděl Ježíš. Velekněží ho u Piláta obvinili z mnoha zločinů. Co ty na to? Dal mu slovo místodržitel. Co odpovíš na všechny ty žaloby? Ježíš však už ani nepromluvil, nehájil se. Divný zločinec. Vždy o Velikonocích amnestoval místodržitel podle volby lidu jednoho ze židovských vězňů. Pro výtržnost a vraždu seděl ve vězení jakýsi Barabáš se svými kumpány. Před Pilátovým sídlem se shromáždil dav a začal se dovolávat tradiční amnestie. Pilát toho využil a promluvil k ním: chcete, abych propustil toho židovského krále? Tušil totiž, že velekněží ho odsoudili k smrti, protože se báli jeho vlivu na lidi. Ale velekněžími navedená chátra žádala propuštění Barabáše. Co tedy mám udělat s tím, kterému říkáte židovský král? Ukřižovat! Ozvaly se výkřiky. Ale za jaký zločin? Namítal Pilát. Hlůza však skandovala: na kříž! Na kříž! Pilát tedy ustoupil nátlaku davu, dal propustit z vězení Barabáše a Ježíše vydal popravčí četě, aby ho zbičovali a ukřižovali. Vojáci odvedli Ježíše na nádvoří vládní budovy a svolali celou rotu. Oblékli ho do purpurové látky jako do královského pláště
Spletli věnec z trní a posadili mu ho na hlavu jako korunu. Začali ho výsměšně zdravit a volali: ať žije židovský král! Byli jej holí do hlavy, plivali na něj a pak si zase před něj klekali a klanili se mu. Když se dost pobavili, svlékli mu zase purpurový plášť, oblékli mu jeho vlastní šaty a vedli ho na popraviště. Ježíš nemohl těžký kříž sám unést. Do města právě přicházel jistý Šimon, rodák z Kyrény, a toho vojáci přinutili, aby mu pomohl. Šimon je otec pozdějších křesťanů Alexandra a Rufa. Tak přivedli Ježíše až na popraviště, které se jmenovalo Golgota, což znamená lehka. Nabídli mu víno s omamnou příměsí, ale on je odmítl. Pak jej přibili na kříž. A losovali o jeho šaty. Poprava se konala v 9 hodin ráno. Ježíšovu vinu oznamoval nápis nad jeho hlavou. Židovský král. Zároveň s ním ukřižovali dva zločince. Jednoho po pravé a druhého po levé straně. Splnila se tak prorocká předpověď. Je zahrnut mezi zločince. Kolem jdoucí mu nadávali a vysmívali se mu. Tak ty znám chtěl zbořit chrám a za 3 dny ho zase postavit? Když jsi tak mocný, pomoz si sám a sestup z kříže. Mezi posměvači byla i skupina významných kněží a učitelů zákona, kteří si mezi sebou říkali: jiným pomáhal a teď je bezmocný. Jestli je to opravdu Mesiáš, zaslíbený král Izraele, ať sestoupí z kříže. To nás přesvědčí a uvěříme mu. A také zločinci na křížích mu spílali.